Šťastný nový rok a hlavně pevné zdraví, které v dnešní době potřebujeme. Předávám slovo panu sbormistru Janu Ocepkovi a přeji příjemnou zábavu. Gracias.
Oh,
tam dva pánové. Jeli tam dva pánové. Jeli tam dva pánové. Jeli tam dva pánové. Oh, my God.
Den přeslavný jest nám přišel, jenž hlavní ti každý vesel, radujme se, vesel, vesel.